Střídání. Sám, ale on to hodně.
Ferrari. Kámo, padl mi mozek, vole, nebo jsem nesvěděl, no. Nedá, vole, jak to mám udělat. To tady někdo dá v toho zprávu, jako, jo. Jo, to je. Já jsem tě právě zavolal, to říkal jsem si, kdyby náhodou do tě potřeba, že určitě zavoláš ty, tak. A že tam taky nemáte měl prostě poručit něco, tak to odvezu, že bych nehrad s Bonem a... Kdyby to hořelo, ale když pak konci potřeba volají, tak bych vyřešili, že to nemáte. Tak bych nějak poradili, půjde a vtáhli. Pomalinky vykusává a ten mu tam naběhl. Vydáš dostane, dívej se. Ježíš, Maria Jozef.